Čau, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u dalšího World Touru tady z našeho Edsboardu. Toto už je World Tour číslo 3 a dneska toho máme docela dost plánu, takže uvidíme, jak to bude dlouhý. Počítáme, by to tak tu 4 hodinu mohlo zabrat, takže snad se u toho nebudete moc nudit. A zase v popisku videa budete mít si ke stažení tohoto světa se všemi těmi novinkami, co vám teďka ukážeme. A co bys k tomu taky řekl, těm novinkám? No, je to šupel. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme úterý 14. července, 10 hodin dopoledne a může začít provádět, tak kdy začneme? Depta, jako obidva hýbeme těmi rukami i těmi mečmi. Naraz. Ok. 3, 2, 1, teď. Jaký jsi opuštěný? Jak hýbeme? Dobré. Kde začneme? No, dnu. Takže tady to je takový trošku můj projekt. A vlastně jsem si tady udělal takový, tady to ještě uvidíte, co je. A tady jsem si teďka za kameru jsme tady udělali tady ten design. Myslím, že jsem celkem povedl. Co myslíš? Mm-hmm. Tady kafíčko, že si se můžete hezky sednout, koukat na televizi, popít kafíčko. Tam v pozadí máte hezky tekoucí vodu za sklem. Dobré. To je taky kutík. To je zvůj, no tak. 10. Aj tu je 10. To je zvůj, no tak bude pozerat do stěny. Tak jo. Takže... Tady to říkám takový... Můj mini projektí, trošku jsme doplnili tady ten náš domeček na pláži, myslím si, že to tady moc nevadí, co myslíš? I to schodiště, když se pojádá, tak je tady takový trošku schovaný. A... Tak, takže... Rovnou jsme tady, tak asi ukážeme tady bazén, to je zase Zekirův nápad. Teďka tady za kamerou chtěli dělat tady ty glowstony pod tou vodou, tady vlastně tam mají místnost, že tady vidíte, co tu je. Jako to vlastně vypadalo z toho bazénu, abyme se, když jsou horký dny. Potom jsme to ještě teďka za kamerou udělali cestu, já jsem to nasvítil. Takže to dopadlo nakonec takhle. Co tady bude ještě bylo jedna, to jedna. A tady, co to je Zekir? Videouka. Jo. To je hluboká. Děti čuhají bahova. A teraz ne. Teraz ano. A teraz ne. Tak jo. Takže to je bylo... Zhruba tady ještě, co jsme udělali u domečku na pláži, všechno a tak veď Zekir. Tohle bude tvůj World Tour, tak veď. Dobré. Co, kam pod nás to vedeš? Tohle to vlastně musíme celý obejít, co? No. Co to mě napadlo, myslím, že tady máme někde přístup zevnitř. No, to je jedno. Třeba se časem dodělá ještě. Všechno to má slibou. Takže tady není nic novýho, to jste všechno už viděli. Ty schody ještě tam. Okolo toho domu. Jo, tady Zekir, byl to tuším minulý nebo předminulý díl, tady udělal takhle schody kolem domu, ty tady vlastně dřív taky nebyly. Tady takhle, a tady to jsem pěkně napojil na ten bazén. A vede to ještě tamhle, no tam už nevede, čili tady to končí. Tady takhle u té verandy. Tak jo, takže, jo, já už jsem tam letěl, dík. Tady tohle tady všechno bylo. Tady taky bylo. Tady je taková trošku novinka, taky tady tuším, že v minulém díle udělal tyhle ty kytky, že mu tady pod těmi schody přišlo takový prázdný, tak tady udělal tady tu miliardu kytek. Naštěstí si díky tomu server moc nelaguje, neumí to růst, což je dobrý, že jinak bychom se z toho zbláznil. A zničil by se mu to. Však do kény tam mám dát. Ty máš tam na zahrát samo, co to nikdy nelaguje. A jsou všetky ale... Aha, tri vysoké. Ale to se mi nepáči, keď jsou všetky tri vysoké. To je jedno. Taky nazvičuješ. A tady to je nová cesta. Tady takhle budou schody dolů. Se šup. Tady? A tady jsme ve vzduchu. Tady je nějaký most. Taky, co je to za most? Golden Gate. Golden Gate, bitch. Jo, tady vlastně je první část mostu. A ta druhá, menší, o který jste si možná ani nevšimli, je tady.
tady nad tím Zekirovým vodopádem. Pěkně mu to vyšlo, že tady vlastně ten pilis nejde do vody, ale že jde do toho. Tak to voda by se posunula. Takhle, potom už by to vlastně tak pěkně nevypadalo. A jo, bylo dobrý, že ti to takhle vyšlo. Takže. Co za spodu to vyzerá takto? Co? Ze spodu. Prosím. Letím, musíš je portovat, kaj si. Je tu si. Kaž? Spadu. Jo, že jste, a jo, vlastně jsem se ani nevšiml toho minule, že jste tady dodělal tohleto. Pěkný. Pěkný Zekir. Povedlo se ti to. Pěkný most. Takže běžíme dál a tady za momentík uvidíte náš nejnovější projekt, co jsme tady postavili. Kam jdeš? A to je tady ta fontána. To je tady ta fontána, tady jsou ještě schody. Most už tady není, tady už to je všechno po zemi. To je tady ta fontána. Tady ta fontána, se kterou jsme měli poměrně dost dlouhý trápení, protože nám nevycházel tady ten prostředek, takže nakonec jsme museli posunout tuhle cestu, protože tady vlastně, jaký byly ty rozměry? 46. 46 je tady to dlouhý, jenomže potom jsme to přeměřovali, jsme zjistili, že tady, ta cest, že tady ty cesty jsou od sebe dlouhý jenom, daleko jenom 45, že jsme to oba posunuli. Pak to zase nevycházel ten prostředek, tak jsme to posunuli naspátek a pak to nějakým záhadným způsobem už vycházelo. Nevím, jak se nám to povedlo, ale strávili jsme tady nad tím a tou stavbou cirka, kolik to tak mohlo být, 5-6 hodin. 5-6 hodin nám to zabralo, zhruba ta stavba. Zhruba tak, na kameře je zhruba tak 80% toho všeho, vlastně to posouvání třeba té cesty to tam vůbec není, to jsme udělali za kameru. Tady jako fontána, tady jsme v minulém díle dodělali tady to posezení, je to i tady nahoře. Ty lampy už jsou tady sice trošku díl a tady takhle pěkně fontána. Já jdu vedle tebe. Nebudu na tom skoje. Pět, koukáme hezky na fontánku. Ech pěkně, nám tady teče voda. Když se nás to nestojí ta voda, máme jí zdarma. Jako architekti. Mám jiné obmedzeně. Stejně jako tady, tady jsou takový menší fontánky, vždycky jsou po dvou. Já obnovím den. A tohle to je takový náš trošku společný projekt, Zekir, co pak to tu je? Kecí. Relax zóna. Jo, a tady Zekiro napadlo minulý díl, že na Vánoce ozdobíme ty stromy. Ty stromy jsem, až tady na ten poslední jsem všechny tři stavil já, tady ten poslední stavil Zekir. Ale tam s tím vzadu mě pomáhal. Tento je můj. A jo, ten si okay. Ten. To se mi zdá trošku nižší. Ne. Zdá se mi trošku nižší než ty ostatní. Ukáž? No ty je fakt nižší, se pám tady odsaď. No jasně. Vy tady to máš jenom dva, mám tady ještě tři. Aha, tak to. Na co to ničíš? Ale vlastně, no nic, tak to je jedno, to se vydělá. Takže ještě mám nějaké nedostatky, to v tom se jim umět nebudete. Výborně, už je stejný. Vidíš, jaký já mám oko? Nevím. Jede. A tady to dělá Zek... A tady to dělá Zeky, tady ten spodek, říkám, já jsem mezi tím stavil stromy. Zeky dělá tady ten spodek, tady to posazení, ta zahrádka už tady byla, ty kytky. A co pak je to tady, taková malá stavbička? Taky bar, omeno, altano. Jo, a co to nabízíš? Pivo, vodku, takovou. Tak jo, tak jedno pivo. Díky. Počkej, tam jsi tak profesionální, že... Tu máš. Já to nechcu. Já si dám s tebou. Tak oproti. OK, tak čekej. Už to pijem. Jo jo. Skrzně je ta animace vidět. Ej, ze vpeťkou. Tak díky za pivo. Bylo dobrý. Tak jo, takže vlastně rozhodli jsme se, že každá tady z těch dvou zbývajících cest někam povede. Tady ta dobře vede na most, ten se možná časem ještě nějak udělá se křižovatka třeba tady a povede to třeba tam dozadu. Potom třeba já nevím, tady se asi křižovatka dělat nebude, že tady už je ta dark zóna, ale že by to třeba Zekir chtěl někdy propojit tady obklikou. A tady jsou ještě jako dva menší projekty, které plánujeme, tady je jeden z nich, to je ostatní stavby, malé velké domy, že tady prostě, tady se třeba zvedne schodiště nebo tunel, uvidíme možná spíš tunel, že schodiště by asi nevycházelo. Že prostě ten kopec tady malinko zvětšíme,
uděláme tunel, tady někde ten tunel vyleze nahoru a tady, tak jsou zhruba ty slunečnice. Ta džungle, ta se možná třeba časem ještě někdy využije. Ne, prostě abychom se vrátili, tady jak jsou ty slunečnice, tak tady prostě budou takový malý domečky třeba. Ejverka. 15 bloků velký. No, bylo by to tak nějak 10x15 třeba. No, prostě tady budou různý stavby, malý, velký, příš, ohromně velký. Tak mohl bys něco tak, jak já jsem naposledy těch... stával, vůbec byl do mojom. Jo, tam to. Ten a... poslední teraz úplně, včera jsem viděl. Jo, to jsem ještě tak... neviděl. Tady mu obstoje, tak něco by jsem dostal také menší, největší no. Může být. Tak já nevím, jaký jsi stavil, že ne, nemůže se k tomu ještě vyjádřit, taky ale... survival score by se dal povedat. Jo. Ale, to je tak jo, prostě tady budou takový domečky, ty jezdíka se třeba nějak změní, pozmění, větkyně se zahážou pravděpodobně. No. A tady vzniká taková vesnička, myslím, že to bude vypadat celkem pěkně. Máme teďka aktuálně v plánu asi, kolik toho tam je na tom textovním dokumentu? 7-8 návrhů? No, asi ne tak. No, a to jsou teda dva z nich, tady to, a tady je další, dům ve vzduchu. A ten bude, je prostě, tady se, jak končí ta cesta, tak zhruba ještě bude pokračovat, třeba to ještě prodloužíme třeba o 5 bloků, a tady jak začíná ten kopec, že se začne zvedat schodiště. A to bude ten dom někde. Jo jo, třeba v této vejšce, a potom to třeba napojíme tam s tím mostem, co je v Treehouse. Bych jsem do výšky 100, jako jsem teraz. To je 100? Mhm. A jo, teraz. Tak jo. No, potom by se tady takhle napojil na ten... Treehouse, máme třeba jaký ten štikmej most, tak by si udělal odbočka, tak by se třeba zvedlo ještě schodiště, něco jak je tamhle. 98. Co? 98 tu je. Jo. To jsem tak... zaměl, vědomu, že to je takhle vysoko. No tak tu jsou nějaké schodíky urobí a dvě, iba. Tu? Já myslím, že by se to napojilo z toho mostu, ale to je jedno. To se ještě rozmyslíme. No to ještě, čas je. Jo jo, tak jo, čili ještě něco jsme tady udělali, myslím, že ne už. Rock Zone jsme řekli, Fontaine jsme řekli, Trouble jsme řekli, tady to jsme všechno prošli. Já si myslím, že to bude pro dnešek všechno, čili rozhodně nezapomeňte čekovat popisek videa, bude tam, říkám, ten save k tomuhle stažení, už to je opravený, takže ten, ta Sekirova chyba se stromem už tam nebude, vy to zálohuju teprve teďka. A my se s váma teda pro dnešek koučíme, ještě jednou vám děkujeme za shlídnutí, doufám, že se vám tady ten World Tour líbil, doufám, že se vám líbily tady ty novinky, co jsme přidali, mě to přijde, už je ten svět fakt hezký. No. Teďka ta fontána to fakt dalo pěkný. Čo tak jo, čili... My s váma pro dnešek koučíme, ještě jednou děkujeme za shlídnutí a zase někdy... Ahoj. Čus.